Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz. Vítejte u nového videa a musím se vám na začátek omluvit. Já jsem si dal takový předsevzetí, takový slib sám sobě, že nebudu točit reakční videa, protože ty hloupí lidi, kteří poslouchají tady ty rádoby chytrý lidi, tak většinou mají svoje názory pevně daný a je zbytečná ztráta času někoho takového vlastně jako přesvědčovat nebo mu vysvětlovat cokoliv. Nicméně tady ten člověk už jako reje do té elektromobility fakt hodně a nevím, jak to dělá, ale jeho videa, jeho shorts a jeho reels se mě zobrazují poměrně často. A prostě nějak to ve vás bublá, až potom vydá nějaký video, který je taková ta pomyslná poslední kapka. No a David teď rozebíral elektromobilitu na Islandu, a v těch pár minutách, který zvládnu natočit ve svém krásném pokojíčku, tak řekl tolik blbostí a nesmyslů, že jsem to prostě už nevydržel a rozhodl jsem se natočit tohleto video. Než začneme se samotným videem, chci vás poprosit o odběr tohoto kanálu. Ten jeden klik na to tlačítko odebírat vás vůbec nic nestojí a zdarma získáte cenný a reálný informace o elektromobilitě od člověka, který má na to přes 400 000 elektrických kilometrů, řídil prakticky cokoliv, co na elektřinu jezdí a dá se říct i spoustu aut, který na elektřinu nejezdí, bydlí v paneláku a najezdí 100 000 kilometrů ročně. David je klasický influencer a la Tomio Okamura, to znamená zjistí si z nějakých průzkumů, co lidi tíží, co lidi trápí, postaví se na tu správnou stranu a rádoby bojuje proti tomu společnímu nepříteli. Tady ten recept opravdu funguje a ostatně to můžeme vidět po celém YouTube a krásně to shrnul tady Mára z Ukaškáru. Přijde, že v dnešní době je strašně jako jednoduchý být petrolhead podle návodu, nebo jen petrolhead, ale to tady řeknu, když budu fakovat elektromobilitu, budu mít lajky. Když budu fakovat 30 pro Prahu, než bych s ní jako souhlasil, ale když budu teď na svůj Instagram, budu tam fakovat 30 pro Prahu, tak budu mít strašně moc. Ten kalkul je tam frér. Úplně jasný. Ten kalkul jasný. Je hrozně jednoduchý. Ale je to dost podobný, jako jak jsi říkal s tím Instagramem a tím bizárem, tak vlastně tohle se plně přesunulo z té politiky do toho našeho prostoru. Že prostě fakt je za mě jednoduchý dneska být některý influencer, ale jako mít ty čísla, když budu dělat to, co dělá kamera v politice, a to udělat na Instagramu v nějakým svým tématu, nemusí být petrol, jestli může to být výživa nebo něco podobného. A hned tam postupuješ nahoru. No. Vybrat si pár témat, které lidi baví a komentovat je tak, jak o nich chtějí slyšet. No. Já jsem Davida poprvé zaznamenal u recenze modelu Y, kde navykládal spoustu nesmyslů. Já jsem mu tenkrát i psal komentář, kde jsem se mu snažil vysvětlit, kde všude udělal v té recenzi chybu. Nicméně Davida to neodradilo a zjistil, že v momentě, kdy bude hejtovat tu elektromobilitu, tak se k němu celkem jednoduše připojí spousta lidí a on díky tomu získává na svý slávě. Další video, který bylo pro mě jako elektromobilistu hodně náročný, bylo o tom, jak jeli na letiště z Plzně, myslím do Norimberka, teď nevím úplně přesně, elektrickou dodávkou Mercedesem Včkem. Tam padaly takový perly, který jsou pro každého člověka, který aspoň trošku rozumí ty elektromobilitě, úplný, jako totální bullshity. A takový highlight všech tak mouder, který tam zazněli, je tohle. Ono, ale když zapojíte elektrický auto do zásuvky, tak ono auto řekne tomu poskytovateli, že se nabíjí auto a pokud vlastně vy si předtím nedomluvíte, že tam budete dobíjet auto, tak skončíte u toho, že se vám bude dobíjet v podstatě stejně dlouho. Věřím, že každý z vás, který aspoň trošku prošel kolem nějakého elektrického auta, tak se tomu musí jenom smát. Nicméně tohohle člověka sleduje 33 000 lidí a spousta z nich tady těm různým nesmyslům věří.
No a proto, když vydal teď poslední video, co jsem zaznamenal, o elektromobilitě, konkrétně o tom, že na Islandu se zavádí daň za kilometr pro elektromobily, kde vyprávěl taky strašný moudra, tak jsem to prostě už nevydržel a rozhodl jsem se, že bychom si mohli dát tu práci a takový ty největší blbosti, které tam zazněly, rozebrat v tomhletom videu. Tak jdeme na to. Vychází to v přepočtu na české koruny na 1 korunu na kilometr u elektroauta, což úplně není málo, protože se bavíme o 100 koruně na 100 kilometrech. Celý to video se točí kolem zprávy, který teď převzali snad všechny média na světě, nebo minimálně aspoň v České republice, kdy vlastně islandská vláda zavedla daň za ujetý kilometr, která zhruba vychází na korunu, naší korunu za kilometr. To znamená, že ke každým 100 kilometrům, který ujedete na Islandu, tak si musíte připočítat 100 korun. Tahle ta zpráva samozřejmě znamenala pro všechny internetový odborníky typu Davida jejich potvrzení toho, že ta elektromobilita je opravdu na konci s dechem, že to je ta slepá ulička a že všichni my, co jsme si pořídili to elektrické auto, jsme úplně padlí na hlavu a odsouzení k tomu, aby jsme prodělali obrovský peníze. Jenže jak už to tak bývá, tak na světě nebývá moc jednoduchých věcí. A každý problém, každá zpráva, každá informace má svoje různé stránky a je potřeba vždycky zasadit nějakou informaci do nějakého kontextu. Což bývá občas problém, pokud elektromobilitě vůbec nerozumíte a kombinujete jabka s hruškama. Například, když kombinujete ceny elektřiny u nás a ceny elektřiny na Islandu. Budeme počítat nějakou průměrnou spotřebu 20 kWh na 100 km. S tím, že v dnešní době stojí něco okolo 6 korun kWh. Možná víte, že většina elektrické energie na Islandu se vyrábí vlastně z toho, že pod Islandem je obrovská sopka. Jo? Je tam spousta tepla, který můžete využít k tomu, abyste vyrobili vlastně čistou bezemisní energii. Díky tomu, že nemusíte pálit žádný uhlí, dovážet nějaký suroviny, anebo si postavit nějaký jaderný elektrárny, který potřebují jaderný palivo a jsou velice náročný na provoz. Ale pokud to hodně zjednoduším, teď mě neberte za slovo, ale vemete v podstatě jenom trubku, kterou strčíte do země, druhou stranou ji vytáhnete a proháníte jí vodu, která se vlastně v té zemi ohřeje, roztočí turbínu a vyrábíte elektřinu, tak z logiky věci ta elektřina musí být dost levná. Konkrétně je to tak, že cena 1 kWh na Islandu, včetně různých těch daní, přenosu, blablabla, je zhruba nějaký 3 koruny. Podle vašeho tarifu a samozřejmě se to nedá paušalizovat, pokud máte nějaký lepší tarif, lepší obchodníka, tak jste levnějc. A pokud máte nějaký klasický tarif, třeba jako já tady v paneláku, tak máte zase vyšší cenu. Ale řekněme, v nějakém tom průměru jste na nějakých 3 korunách. V České republice, pokud si pořídíte elektrický auto, máte nárok na tarif pro elektromobilisty, který vám zaručí, že včetně všech poplatků, blablabla, vás 1 kWh stojí zhruba nějakých těch 6 korun. To je fakt. Nicméně, furt jsme dvakrát dražší než ten průměrný Islanďan. Průměrný plat v České republice je nějakých 40 000 korun. Přepočtu průměrný plat Islanďana je 80 000 korun. To znamená, že průměrný Islanďan si vydělá dvakrát víc, a jeho energie ho stojí polovinu. Už to začínáme chápat, že jo? Kolik stojí litr benzínu nebo nafty v České republice? Poraďte mi v komentářích, myslím si, že to je něco kolem nějakých 35-37 korun. Jak možná víte z mých předchozích videí, tak jsme na Islandu byli a v přepočtu litr benzínu nebo nafty na Islandu stojí téměř 50 korun.
myslím, že to bylo nějaký 48. Dál tam náš odborník David rozebírá průměrný nájezd. Na Islandu je průměrný nájezd 14 000 km, takže pokud najedete 14 000 km s elektromobilem, zaplatíte na konci roku 14 000. Problém bude, že v Česku se průměrně za rok nenajede 14 000 km. Najede se mnohem víc. Tvrdí, že průměrný nájezd průměrného Islanděna je nějaký 14 000 km. Tuhle informace jsem nenaleznul, ale pokud jste někdy na Islandu byli, tak nějak jako víte, že na těch silnicích, kde je maximální povolená rychlost 90 km v hodině, tak moc místních obyvatel nepotkáte. Ba naopak, v podstatě většinu těch kilometrů, který tam ty auta najezdějí, jsou auta z půjčovny neboli turisté. Ale OK, bereme teda informaci od Davida, že průměrný Islandian najede těch 14 000 km ročně. To znamená, že na těch zlejch daních by zaplatil o 14 000 korun více. Argumentuje tam taky tím, že ten průměrný Čech najede daleko víc kilometrů než ten průměrný Islandian. No, konkrétní čísla se mi nepovedlo dohledat, ale obecně statistiky uvádějí něco mezi 10 až 20 tisíci kilometrama, že ujede ten průměrný Čech. Mně se povedlo najít tady tu informaci, že elektromobilista najede nějakých 14 tisíc a něco. Auta s moderním spalovacím motorem Euro 6+, tak ujedou plus minus něco podobného. A takový ty starý vrány, takový ty terejčko i oktávky, ujedou něco kolem 12 000 km ročně. A teď si to dejte do toho kontextu, o kterém jsme mluvili předtím. Vyšší cena nafty, benzínu, nižší cena energie, vyšší příjmy. A další věc je to, že Island už z názvu vyplývá, že je ostrov. A pokud si dáte do Google od západu na východ, řekněme ty nejvzdálenější místa, který jsem tam zhruba našel, tak je to nějakých 700 km. A pokud si vzpomínáte, tak jsem vám říkal, že na Islandu je maximální povolená rychlost 90 km v hodině. Většina cest, které tam jsou, tak vypadají zhruba takhle. A pokuty za překročení rychlosti jsou tam poměrně dost vysoký. David uvádí, že průměrná spotřeba elektromobilu, podle kterého to budeme počítat, je nějakých 20 kWh na 100 km. S tím se dá celkem počítat a dá se s tím i souhlasit, ale v České republice. Pokud budete jezdit na Islandu, tak my konkrétně jsme jezdili za těch 20 kWh na 100 km, ale bylo často pod nulou, jezdili jsme sněhem, byl silný vítr, prašelo a já jsem těch 90 rozhodně nejezdil. Pokud s modelem Y pojedete 90 km v hodině, tak se v pohodě dostanete na nějakou hodnotu nějakých 16 kWh na 100 km. A to je 400 koňový SUVčko, do kterého naložíte celou rodinu, psa a spoustu bagáže. Pokud jste taky na Islandu byli, tak víte, že zrovna moc paneláků tam nenajdete. Ano, v Reykjavíku je nejvíc obyvatel, ale takový průměrný Islandian vlastně jako žije v rodinném domě. To znamená, může nabíjet doma, což je to gro té elektromobility. A pokud využitelná kapacita Tesla Model Y je nějakých 75-78, teď to je jedno, děleno těma 16, tak to znamená, že ujedete nějakých 470 km při tady té průměrné rychlosti. Pokud nejzápadnější místo od nejvýchodnějšího je vzdálený 700 km, tak jednoduchou matikou vám vyjde to, že na těch 700 km byste museli jednou nabíjet. David klasicky vykládá o tom, že nabíjení znamená dvouhodinový čekání. Nedej bože, když nejste člověk, který má 2 hodiny na to, aby mohl čekat u nabíječky. Já si to rozhodně nemyslím a v praxi to znamená zhruba nějakých 25 minut. I podle evdatabáze.org. To znamená, že pokud byste se rozhodli jet z letiště na nejvýchodnější cíp, který jsem tam nějakým způsobem našel, tak by to pro vás znamenalo to, že byste museli s nabitým autem vyjet, po 400 km zastavit na nabíječce, tam 20 minut čekat
A pak byste dojeli do cíle ještě s dostatečnou energií k tomu, abyste mohli třeba popojet k nějaký nabíječce, anebo v hotelu nebo v ubytování zastrčit kabel do vašeho elektromobilu. Ptám se, je to taková tragédie na 700 km nabíjet 20 minut? No a pak David začíná počítat svoji hvězdnou matematikou. 20 kWh krát 6, tak nám to vychází na nějakých 120 korun. Ve chvíli, kdy k tomu ale začneme připočítávat daň, která by teoreticky mohla být 100 korun, tak už se dostáváme na 250 korun na 100 km. A začíná vám vysvětlovat o tom, že pokud těm 120 korunám, který ve skutečnosti nejsou 120 korun, protože ten Islanďan platí 60 korun za těch 100 kilometrů, to znamená zaplatí s tou daní 160 korun za 100 kilometrů, tak v přepočtu na českou naftu, tak vlastně to nedává ekonomicky vůbec žádný smysl. Dejme tomu, kdybychom měli nějakýho nafťáka, vydělíme to 35 korunama a máte nějakých 3,5 litru na 100 kilometrů naftě. Protože potom těch vašich 100 kilometrů vás vyjde na poměrně stejnou částku jako toho člověka, který si jezdí tím pravým a normálním TDIčkovým autem. Jenže na Islandu je takzvaná registrační daň. Přeloženo do češtiny, pokud si koupíte auto a chcete dostat SPZku, zaregistrovat si auto, tak musíte zaplatit nějakou daň za to, že si registrujete auto. A samozřejmě, čím víc vám to auto čoudí, tím ta daň vyšší. A pokud vám to auto nečoudí a jezdí na elektřinu, která se vyrábí na Islandu ekologicky, tak tu daň neplatíte. Navíc u elektromobilů islandská vláda umožňuje neplatit DPH, a asi takový poslední argument proti Davidově moudrám je to, že od roku 2025 na Islandu bude stejná daň i pro spalovací auta. To znamená, že vaše TDIčková oktávka taky zaplatí korunu za každý ujetej kilometr. No a pak tam zazněly další moudra, jakože když si pořídíte wallbox, tak můžete nabíjet ještě rychlejc. A pokud chceme být ještě o trochu efektivnější, tak si můžete koupit wallbox, který stojí něco od 15 do 60 tisíc a budete nabíjet mnohem líp. Což zase každý, kdo o elektromobilitě něco ví, tak pokud nabíjíte střídavým proudem, to znamená z té domácí zásuvky, tak je limitem palubní nabíječka toho auta a ne to, jestli to nabíjete z kabele, a nebo z wallboxu. Ano, je rozdíl, jestli máte 3x16 ampér, takovou tu červenou průmyslovou zásuvku, anebo 230 voltovou zásuvku. Ale zase, my jsme na Islandu byli, vím, jakým stylem se tam jezdí. A hlavně, pokud si vydělíte těch 14 000 km, což je ten průměrný nájezd toho průměrného Islanďana, 365 dníma, tak vám vyjde, že ten Islanďan ujede necelých 40 km denně. Což znamená při spotřebě 16 kWh na 100 km, že i kdybyste to auto nabíjeli z obyčejný 230 V zásuvky těma 3,5 kW, to znamená 16 ampérama, tak váš denní nájezd nabijete za nějakých 5,3 hodiny. A znovu, my jsme na tom Islandu byli, my jsme na tom Airbnb dost často nabíjeli právě z té 230 voltové zásuvky. A většinou těch 10 hodin na tom ubytování strávíte. Což v praxi znamená, že nabijete něco přes 30 kWh energie. Což vám vystačí na necelých 200 km dojezdu. Na Islandu máte spoustu možností nabíjení zdarma. Je tam spoustu 50 kW nabíječek, které jsou zdarma, kde můžete nabíjet úplně zdarma. Když jedete třeba do té Blue Lagoon, tak jsou tam AC sloupky, kde můžete připojit váš elektromobil a nabít si ho 11 kW taky zdarma. Ale není to ani taková tragédie, o který mluví při tom svém počítání
českých cen, které jsou pro svět naprosto nerelevantní a pro Islanděna už vůbec ne. Supercharger tady za 45 islandský koruny. Kde počítá s nějakýma 17 korunama nebo něco takového. Pokud jste neregistrovaný, platíte 12 korun za kilowatt hodinu u střídavého proudu. U stejnosměrného 15 korun za hodinu. A pokud se chcete dostat k tomu, že využijete rychlou nabíječku, tak platíte 19 korun za kilowatt hodinu. Pokud se podíváte na ceny nabíjení na Islandu, na superchargerech, tak vám vyjde, že ta 1 kWh na 250 kW nabíječce, což je to maximum, co to Tesla dokáže přijmout, a je to ta ultrarychlá nabíjecí stanice, tak stojí necelých 9 korun. To znamená, že i kdybyste nabíjeli jenom na superchargerech a zaplatili ty daně za ten kilometr, tak pokud budeme počítat tu nereálnou spotřebu 20 kWh na 100 km, tak zaplatíte 180 korun za energii a 100 korun za a 100 korun jako daň, což je nějakých 280 korun. Takže pokud to přepočteme na cenu benzínu nebo nafty na Islandu za islandský peníze, tak jezdíte zhruba se spotřebou 5,6 litru. S velkým SUVčkem v zimě za tvrdých podmínek, co má 400 koní a je to čtyřkolka, tak jezdíte za 5,6 litru. A přitom platíte daně a nabíjíte vlastně na tom nejdražším, co je možný. Pojďme si to teda celý shrnout. Průměrný Islanďan vydělává dvakrát víc než průměrný Čech. Přitom cena energie, kterou on platí za kWh, je poloviční. Zhruba nějaký 3 koruny. Vydělá víc, má levnější energii. Cena benzínu nebo nafty na Islandu je zhruba o 10 korun větší než v České republice. Maximální vzdálenost, kterou prakticky můžete reálně ujet na Islandu, je něco kolem 700 kilometrů, protože to je prostě ostrov. Každý, kdo tam byl, ví, že vlastně vede jedna silnice kolem dokola a to je vlastně všechno. Na té silnici máte kvanta nabíječek a velká část z nich jsou zdarma. Island je velice daleko, co se týče elektromobility, to znamená, ta infrastruktura tam je celkem pokročila. Vhodně ubytování vám umožní nabíjet z jejich wallboxu a nebo vám dají přístup k zásuvce. U každého obchodního centra jsou nabíjecí wallboxy a tak dále. Infrastruktura je tam připravena za velmi, velmi hezký ceny, o kterých se my v České republice můžeme nechat jenom zdát. Wallbox v žádném případě neurčuje rychlost nabíjení. Neznamená to, že pokud si koupíte wallbox za 60 000 korun, tak vašem Tesla Model Y se vám bude nabíjet rychleji než 11 kW. Určuje to auto, určuje to palubní nabíječka. Moderní elektromobily v žádném případě se nenabíjí 2 hodiny na ultrarychlejch nabíjecích stanicích. Z 10 na 80% se Tesla Model Y dostane za 25 minut, což je takový čurání plus nějaká sváča. Průměrný Čech nenajde ani 50 km denně. Průměrný Islanďan podle mýho názoru a podle mých pozorování nenajde ani polovinu. Všechny ty kilometry jsou podle mýho názoru čistě najetý autama z půjčovny, protože na silnicích na Islandu potkáte téměř jenom auta z autopůjčoven. Na Islandu jsou velký pobídky k tomu, abyste si pořídili elektrický auto. Jednak jsou tam penalizovaný auta, který čmoudějí, to znamená registrační daň za vaše čmoudící auto je poměrně velká, zatímco pokud si budete registrovat elektrický auto, tak je od té daně osvobozená. Stejně tak, pokud vy jako soukromník si kupujete elektrický auto, odpouští se vám DPH. Zároveň máte určitý dotace na wallboxy a tak dále, infrastruktura tam je dotovaná a tak dále. Stejná daň na ujetej kilometr bude od roku 2025 i pro auta se spalovacím konvenčním motorem. A poslední věc, na Islandu žije zhruba nějakých 400 000 lidí,
což je zhruba Brno. Nyní máte celý kontext reality na Islandu a můžete si to teď porovnat s tím, co tady ten odborník internetový vykládal ve svém videu o tom, jak elektromobilita na Islandu končí. Děkuji, že jste dokoukali tohle video, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.